Dobrý den, já se jmenuji Martin Bukáček, jsem z firmy Korint a tak jako řada z vás už je po několik let zvyklá, takhle v září pravidelně pořádáme webináře, které slouží k tomu, aby vám představili novinky v aplikaci Korint, protože vždycky na začátek školního roku pro vás připravujeme spoustu nových možností využití ve výuce. A také, abychom připomněli, jak lze aplikaci využít pro některé z vás, které třeba s aplikací tak často nepracují. Protože jste tu dvě takové skupiny, jedni, kteří pravidelně používají ve výuce, a stejně tak jsou tu ti z vás, kteří by si potřebovali připomenout, jak aplikaci používat a možná teprve přemýšlejí, jaké že jsou možnosti pro její představení ve výuce mezi vašimi žáky nebo studenty. Dnes to bude velmi výživné, zároveň řekl bych si výživné rychle, možná ještě více než je na našich webinářích obvykle. Pojďme se tedy podívat, co nás dnes čeká. Takové první, úvodní a zároveň nejdelší části, zhruba na ploše 20, 25, možná 30 minut, vám představím, co všechno jsme v Korintu představili za novinky. Já jsem už naznačil v e-mailu, který sloužil jako pozvánka na tento webinář, některé nové funkce a my dnes budeme mít možnost si je představit trošičku blíže. A samozřejmě můžete se potom v závěrečné části zeptat na cokoliv, k čemukoliv se můžu vrátit a připomenout, jak dané funkce nebo obsah lze použít. Taky samozřejmě ti z vás, jak už jsem říkal, pro které je Korint celkově novinkou, tak už v tomto úvodním průletu, co nového v aplikaci přibylo, si uděláte určitě představu, jak Korint lze používat. Nebude to jenom prostě o tom, co nového v aplikaci je, ale získáte takovou ucelenější představu, o čem ten Korint je, prostě pro ty z vás, pro který je nový. Co mě osobně moc těší je, že jako vždy budeme mít dnes nejenom jednoho, ale dva hosty. Kromě paní učitelky Michaely Pulpánové ze základní školy Náměstí Míru ve Vrchlabí přivítáme také Moniku Kopečkovou. Ti z vás, kteří nás sledujete na webinářích pravidelně, tak víte, že paní Pulpánová není žádný nováček a paní Kopečková už je na jednom našem webináři také ukazovala, jak používá Korint ve výuce. Obě dvě si dnes připravili nové způsoby, jak Korint používali, dejme tomu, v posledních měsících nebo posledním půl roce, ať už po návratu do školních lavic, po skončení pandemie nebo té uzávěry škol, tak v aktuálním školním roce. Jsem na to osobně moc zvědavý. A budeme mít možnost vidět, jak používají i ty nové funkce, které si v Korint ukážeme a které jsme teďka poslední měsíc představili. Určitě si to všechno potom shrneme. Já se pokusím o shrnutí jednak toho, co nám dvě hostky ukazovaly, abyste si to mohli ještě jednou projít a pokusím se zopakovat všechno nového, co jsme v Korintu představili a také se vrátím i k možnostem licencování. Máme tady nějaké novinky, upravovali jsme ceníky, tak možná ať máte přehled, jak lze Korint získat a jaké verze aplikace lze používat. Jako vždy jsme tu plně k dispozici pro všechny vaše otázky. Nebojte se nám psát do chatu v průběhu tohoto webináře. Já se k těm otázkám posléze dostanu. Případně se samozřejmě můžete si aktivovat mikrofon a zeptat se potom napřímo, jakmile vás vyzvu. Tak doufám, že to všechno dává smysl. Pojďme se tedy podívat na to, co nového v Korintu přibylo. Tak. Já se vrátím do svého webového prohlížeče a kromě toho, že tady vidíte tedy webovou verzi Korintu, o které to, o
které to dnes především bude. To je důležité si říct, že ten poslední update se týkal primárně webové verze Corintu. Tak si ukážeme ještě takovou novinku, která možná stojí na začátku všeho. A to je to, že vy se můžete přihlasovat už přímo z naší webové stránky. Ti z vás, kteří Corint webové verzi používají, víte, že jste se doposud přihlašovali pod platformu Lifelike, naší vlastně partnerské platformy, která webovou verzi Corintu umožňuje, na které vlastně ta webová verze Corintu běží, ale my jsme už aktuálně kompletně tu webovou aplikaci, jak se říká, přebrandovali nebo přejmenovali na Corint. To znamená, už žádný Lifelike nemusíte používat. Když budete používat aplikaci, stačí se vždycky přihlašovat pod online.corint.cz, respektive com. To znamená, vy si třeba nebudete jisti, nejlepší zkratkou je vždy podívat se na naše stránky corint3d.com a tady odsud už se můžete přihlásit. Také vidíte, že už tady máme také link na webovou verzi na registraci, takže ti z vás, kteří třeba už si nejsou jisti, jakou mají licenci, nebo třeba Corint doposud vůbec nevyzkoušeli, můžete se podívat, tady rovnou si můžete z naší stránky vytvořit nový účet a využít možnost 2-týdenní zkušební lhůty naprosto bezplatně s plnými funkcemi a s plným obsahem Corintu. Ti z vás, kdo už Corint používají, tak se můžou přihlásit zde. A tady se můžou, tak jak to znáte, zadat svou adresu a přihlásit se. Jak vidíte, tak ta adresa, ta aktuální adresa je online.corint3d.com. Ti z vás, kdo jsou zvyklí používat ten online.lifelike.com, to je úplně v pořádku, vy budete prostě jenom přesměrováni. Jenom prostě zdůrazňuji, že tím tou značkou Lifelike už si nemusíte lámat hlavu. Snažíme se ty zkušenosti s Corintem zahrnout pod prostě jednu značku, prostě jde o Corint. Odkazy na webovou verzi najdete taky pod webem Corintu. Prostě nemusíte si žádným lifelikem lámat hlavu. Tak, samozřejmě ti z vás, kdo používají přístup, studentský přístup, ať už v podobě QR kódu, tak třeba v podobě běžných kódů, tak i na této stránce můžete vložit kód pro studentský přístup. Takže když chcete třeba obsah nasdílet studentům do mobilu, tak můžete využít jako tu stránku, do které vaši žáci nebo studenti vkládají kód přímo tady, tak je tu registrační. Jo? Ještě se k tomu vrátíme, jenom chci znova, to hlavní, co teďka chci říct, je, že už je na našich stránkách Corintu, nenajdete pouze odkaz na tu desktopovou verzi Windows 10, ale prostě můžete si se odsud zaregistrovat nebo přímo přihlásit do webové verze Corintu. A ještě jednou opakuji, dnes si budeme ukazovat primárně tu webovou verzi Corintu. Tak, to je jedna věc, kterou je třeba říct na začátek. A už když se podíváme do webové verze, do webové aplikace, jak vidíte, používám online.corint3d.com, tak vidíte, že už také logo Corintu. Opět, už tady není žádný lifelike, je to prostě Corint na webu a řekl bych, že tím se možná pro některé z vás některé věci zjednodušují. Prostě fungujeme tady jako jedna značka, jako jeden Corint. Tak, pojďme se podívat teďka, co skutečně nového, jaké nové funkce do té aplikace jsme představili a připravili pro nový školní rok. Čeho si všimnete jako úplně prvního, jsou některé změny v designu. Když to vezmu rovnou tady takhle od začátku, tak můžete filtrovat obsah Corintu podle stupňů, respektive my tady máme podle ročníku, ale v podstatě to funguje na základě stupňů, první, druhý stupeň a středoškolský stupeň. Takže kompletně celý obsah můžete filtrovat takhle podle těchto kategorií.
To zároveň platí také o libovolných kategoriích obsahu. Takže když se podívám do biologie rostlin, tak když si tady zapnu filtr, můžu si vše vyfiltrovat podle druhého stupně a vidím, že i ten obsah se mi proměnil. My teďka vlastně tohleto optimalizujeme také tak, abyste vždycky viděli ty modely třeba podle abecedy, pokud třeba ty modely jsou vhodné pro oba dva stupně, tak se někdy stane, že třeba nepostřehnete změnu. To je prostě proto, že se doposud ty společné modely vždy vylistovaly jako první na stránce, ale ten filtr skutečně funguje. Jenom pozor při vyhledávání, abyste si ho nezapomněli třeba také vypnout, pokud ho už nebudete chtít potřebovat. Jo, tohle to ukazuju, proto někteří z vás tohle to znali v té offline, respektive verzi pro Windows 10. Nyní už je tohle i ve webové verzi. Takový obecnější update nebo novinka je to, že my se snažíme tu Windows 10 verzi a webovou verzi není co nejvíc jednocovat. To znamená, ty aplikace budou výhledově vypadat velmi podobně, abyste měli v podstatě jako velmi podobný zážitek. To znamená, že i proto jsme představili tohle i ve webové verzi, tak jak jsem vám sliboval. Další věc, kterou bych chtěl v rámci těch nových úprav designu vypíchnout, je to, jak vypadá obecně to, čemu říkáme u nás v Corintu scéna, respektive to, jak vypadají funkce každého 3D modelu. A já si teďka otevřu některý z nových modelů, který jsme představili tady v Corintu, a otevřu si třeba vodní erozi, můj oblíbený model, a k těm novým modelům se hned v zápětí dostanu. A uděláme si trošku takový průlet, co všechno jsme nového přidali. Nicméně, ti z vás, kteří Corint používají, tak si všimli, že došlo k úpravám toho designu. A to nejenom tady v tom pozadí, ale v podstatě i tady v menu. Co tu vidíme, čeho si teďka můžeme všimnout? Jednak jsme upravili pořadí těch jednotlivých funkcí tak, aby odpovídali tomu, co nejčastěji používáte. A také jsme rozdělili funkci sdílet a funkci zachytit. Pojďme se podívat, co to přesně znamená. Poznámky, ty asi znáte, to není třeba představovat. Když se podíváme do možností sdílení, tak tady vidíte dvě takové základní kategorie. Vy jste byli zvyklí, že jste buď mohli kopírovat odkaz do aplikace za použití vlastně účtu, to znamená osoba, která měla používat Corint, se kterou jste chtěli sdílet ten odkaz, tak potřebovala být přihlášená k účtu, dejme tomu vaši žáci, kteří potřebovali registraci, aby Corint mohli používat, a nebo jste s nimi mohli vytvořit, nebo jste s nimi mohli sdílet takzvaný studentský přístup, přístup pro studenty. Byli jste zvyklí, že pro použití Google Classroom a Microsoft Teams jste potřebovali vlastně, aby vaši žáci nebo studenti měli vlastní účty. Aktuálně tohle už neplatí. To znamená, vy nejdřív si zvolíte, jaký typ odkazu chcete sdílet, zda ten, který vyžaduje účet, který poskytuje přístup k plné aplikaci, k veškerému obsahu, nebo ten, který sdílí přístup pro studenty, a i ten můžete potom sdílet do Google Classroom a Microsoft Teams. Jinými slovy, pokud si nejste jisti, zda vaši žáci mají účty, nebo pro vás bylo třeba z kapacitních nebo časových důvodů
nemožné je pro vaše žáky doposud vytvořit. Vy s nimi pořád můžete sdílet tento studentský přístup a i tak ten model otevřou. Jak nicméně víte, tak ten studentský přístup je omezený časově a je omezený na pouze konkrétně jeden daný model, který s nimi sdílíte. Takže pojďme si teďka ukázat klidně případ. Například, myslím, že velká část z vás využívá, nebo minimálně během distanční výuky využívala Microsoft Teams. Takže já si tady se svými studenty sdílím ten studentský přístup, pro který nepotřebuji přihlášení do aplikace. Mám tam geologii, nějakou třídu, spíš tam budou mít... Dobře, dejme to třeba jo, Earth and Space Science, 7. třída, tak. Znáte, tohle celá řada z vás používá. Vysvětli. Pojmenuj, popiš. Dám sdílet. A když potom přejdu do Teamsu, tak se mi v mé Teams skupině zobrazil vlastně tenhle ten odkaz. Ti z vás, kteří tohle neznají, alespoň víte, jak ta integrace do Teams funguje. Ti z vás, kteří toto znají, ale věděli, že vaši studenti nebo žáci potřebovali vlastní účty, aby tohle to mohli otevřít, tak teď vám ukážu, že když tohle to otevřete, tak i bez nutnosti přihlášení se vašim studentům, božákům ten model otevře. Nicméně vidíte, že nemůžu jít na domovskou stránku, nemůžu jít nikam jinam do aplikace, tak jak to vždycky u toho studentského přístupu je, otvírám jim jenom tento konkrétní 3D model. Jo, oni s ním už potom můžou dál pracovat. Je důležité tedy říct, že v podstatě každý ten model musíte do těch Teamsů poslat zvlášť, protože oni už nemůžou nikam jinam do aplikace. Tak, to byly tedy ty Teams. Google Classroom fungují úplně totožně, takže pokud by to někoho z vás zajímalo, můžeme se k tomu potom vrátit v otázkách. A nicméně tohle je prostě novinka. Celá řada z vás tým si používají, ale upozorňovala nás na to, že prostě ten studentský přístup by se vám tam hodil taky. Takže znova ještě jsou dvě formy sdílení toho obsahu přes běžný odkaz nebo přes studentský přístup. A už i ten studentský přístup umožňuje Google Classroom a Microsoft Teams. Pojďme se na ten studentský přístup podívat ještě trošičku v detailu. Vy znáte, nebo řada z vás zná ty různé jednotlivé možnosti studentského přístupu. A tedy víte, že můžete ten studentský přístup sdílet buď přes QR kód, který promítnete na svou, buď projektorem ze svého zařízení, nebo prostě na dotykovou nebo interaktivní tabuli. A když jej vaši studenti svým mobilem naskenují, tak jej otevřou. To je super, když máte, když prostě máte přístup k aplikaci, když máte účet jenom vy a chcete, aby vaši studenti zaktivizovali vaše, jejich vlastní zařízení, nemáte třeba tablety, na kterých by měli své účty, ale chtěli byste jim umožnit pracovat s těmi modely, aby je mohli používat i oni sami. To je super. Také můžete normálně skopírovat ten odkaz. Pokud to udělám odsud z toho studentského přístupu, tak stejně tak kopírujete ten studentský přístup s tou platností, zároveň pouze odkaz na ten daný model, ale zároveň nepotřebují k němu účet. Mohou vlastně přepsat ten přístupový kód, to zase znáte. To mohou udělat znova na naší webové stránce. Buď tady přes tu stránku pro přihlášení a tady vloží ten studentský přístup, anebo to udělají přímo tak, že zadají tuto stránku online.coordin3d.com/student. Tohle všechno taky není žádná novinka, ale co je novinkou a co jsme minule ukazovali v té Windows 10 aplikaci,
v té offlineové aplikaci, a my to nyní máme už i v té webové, je, že ten QR kód můžete přidat do galerie. Co se stane? Stane se to, že s ním můžete potom dál pracovat, uložit si do vlastních příprav, ať už ve Wordu nebo PowerPointu, nebo jej můžete vytisknout v rámci vašich příprav na hodinu, jako tenhle ten příklad třeba mého pracovního listu o potravním řetězci, kam jsem si ty QR kódy vložil, nebo je prostě můžete používat úplně libovolně. A my později v průběhu tohoto webináře právě díky prezentaci paní Pulpánové uvidíme, jak se ty QR kódy dají využívat právě v praxi pro různé aktivizační aktivity. Nicméně, pojďme si teda ukázat, co já jsem s tím QR kódem teda udělal, když si ho chci přidat do vlastní přípravy. Tak kliknu na přidat do galerie. Jo, jak na to kliknu, už jsem to tam přidal. Tak, teďka odejdu z přístupu pro studenty a půjdu do další sekce, která je pojmenovaná zachytit. Nebo jo, slouží k tomu, co jste znali právě také pod sdílením, kde jste fotili obrázky těch jednotlivých 3D modelů, to si hned ukážeme. Ale co tady můžete vidět, je také obrázek toho QR kódu. Jo? Když ještě jednou to ukážu, když si třeba chci zdůraznit tady oblast sedimentace a chci si ji nasdílet právě prostřednictvím toho QR kódu, kliknu přidat do galerie a tady v menu zachytit, vidím, že mi tady přibylo o další QR kód víc. Tak, super, takže mám uložený QR kód. A co s tím dál? Tak, jednak můžu tyhle ty snímky stáhnout do počítače. Když to udělám, stáhnou se mi takhle dohromady jako zazipovaný soubor. Pokud to budu stahovat po jednom, tak se mi budou stahovat po jednom a můžu ty QR kódy potom využít, prostě, já nevím, vytisknout jako obrázek. Co mě konkrétně teďka zajímá spíš, abychom se drželi v čase a abychom vám stihli ukázat na dnešním webináři úplně všechno, co jsme chtěli, tak se teďka podíváme do našeho PowerPointu, respektive jo, můžeme klidně do PowerPointu, pak si to ukážeme ve Wordu. Tak. A já si tady udělám nový slide. A pro to, abych to mohl přidat do svých příprav, tak využiju právě doplněk, který slouží k propojení aplikace Corinth, ať už webové nebo té desktopové, z Office. Tohle celá řada z vás už taky zná, to není žádná novinka, to už jsme představovali mnohokrát, proto já teďka nebudu ukazovat, jak toto propojení dělat, a nicméně pokud by vás to třeba zajímalo, můžu se k tomu na konci webináře vrátit. Tak, zatím, i když jsem říkal, že pro ten Corinth webovou verzi používáte vlastně značku Corinth, tak protože to je novinka, tak teďka ještě stále v těch officech půjdu do doplňku, který jsem si tady stáhnul a aktivoval zhruba během jedné minuty, ten se jmenuje Lifelex Screenshots, tedy to staré pojmenování té webové aplikace. A jak vidíte, tak mě se automaticky synchronizuje to, co fotím v té aplikaci, s tím, co vidím tady v tomto panelu. Jo. Jak vidíte, tady jsem si vyfotil 4 QR kódy, měl jsem tady nějaký model, myslím, že rozložení vody na zemi, a v tom PowerPointu to všechno vidím taky. Tak. Teďka vlastně můžete si klást otázku, jak poznám, co ten QR kód, co na něm je. Tak sledujte, jak když tady klikám na ty jednotlivé QR kódy, tak se mi zobrazuje, co za jednotlivý obrázek jsem si tady vyfotil. Takže tady mám dvakrát vodní erozi, jste viděli, že jsem fotil. Předtím, když jsem si dělal tady tu přípravu o potravním řetězci, tak jsem si vyfotil anatomii mravence. Tady mám to rozložení vody na zemi jako QR kód a také jako obrázek 3D model. Znova, ti z vás, kdo už
ten doplněk znají a používají, ví, že stačí na ten jednotlivý obrázek kliknout a potom kamkoliv v tom PowerPointu kliknout na vložit, anebo samozřejmě Ctrl V, a on se tam ten obrázek takhle vloží. On se mi zobrazí jako velký, takže já si ho trošičku zmenším. Tak. A mám tady ten QR kód. Když bych to chtěl udělat ve svém PowerPointu Wordovém, tak já si tady dám ten potravní řetězec. Pardon, PowerPointu Wordovém, ve své přípravě na hodinu ve Wordu. Kliknu na potravní řetězec, mám tady prostě už vytvořenou nějakou přípravu na hodinu a úplně stejným způsobem bych cokoliv mohl vložit i sem. Tak, já jsem vám už říkal, že jsem si tady udělal toho mravence anatomii, kterýho jsem si sem vložil. Ten je teďka tady. A když bych vám měl ukázat, jak to vypadá ve výsledku, tak já jsem si samozřejmě tenhle ten Wordový soubor vytisknul. A teďka možná zruším sdílení obrazovky, abyste to dobře viděli, abyste mě měli na celou obrazovku. A vlastně mám tady tu vytištěnou přípravu, mám tady toho mravence a když si vlastně daný QR kód naskenuju svým zařízením, tak ukážu vlastně, pokud máte Android zařízení, tak to chce mít čtečku QR kódu, pokud máte iPhone, tak stačí použít foto a načtete ten QR kód a mě už se tady vlastně načítá, teda zrcadlově obráceně, kvůli to kameře, vlastně tady ta anatomie mravence. Jo? Co to znamená v praxi? Vy prostřednictvím tohoto QR kódu můžete vlastně nejenom používat prezentace nebo digitální materiály, ale pokud jste zvyklí, tak můžete prostě vytvářet pracovní listy, do kterých vlastně nasdílíte tyhle ty 3D modely prostřednictvím QR kódu a můžete využít v praxi mobilní zařízení vašich studentů a žáků. Někde nám říkáte prostě, že jo, naše škola nemá dostatek vlastních zařízení pro studenty, máme počítačovou učebnu, do té se úplně ne vždycky dostanu, když neučím zrovna informatiku nebo nějaké vybrané předměty. To vůbec nevadí, v tu webovou verzi, díky tomu, že běží na jakémkoliv prohlížeči, můžete otevřít kdekoliv, jenom potřebujete online připojení a když, ať už jste kdekoliv prostě na vaší škole, ať už vaši žáci nebo studenti mají vlastní zařízení nebo ne, tak prostě můžete vždycky využít jejich mobily. Hodně většina studentů už používá data vlastní. Otázka je samozřejmě, jestli umožňujete se přihlašovat i na vaši školní síť. My bychom to moc doporučili, protože vlastně takhle můžete využít potenciál jejich vlastních zařízení a využívat jednoduše jim sdílet ty 3D modely prostřednictvím QR kódu. Jo? Takže ještě jednou prostě zopakování. Tuhle tu možnost generování těch QR kódů už nemusíte v té aplikaci využívat pouze prostřednictvím funkce jako kdyby sdílení a promítání těch QR kódů na tabuli, s tím, že oni si to samozřejmě načtou takhle ve třídě, ale můžete jim ty QR kódy prostě takhle přidat prostřednictvím funkce, přidat do galerie, do jejich vlastních příprav. OK. To by byly tedy ty QR kódy a možnosti sdílení těch studentských přístupů do Teams a Google Classroom. Jak už jsem říkal, panel zachytit nebo funkce zachytit teďka jako slouží jako separé od sdílení, takže tady můžete fotit jednotlivé části těch 3D modelů a zároveň tady, jak už jsem ukazoval, vždycky najdete i ty QR kódy, které jste si vytvořili přes ten studentský přístup. Jo, takže já si tady můžu takhle hezky nafotit různé části té eroze, jak to probíhá a zase ti z vás, kteří používají tu integraci do PowerPointu,
Tak ví, že... Tak asi tohle to teďka smažu a vytvořím si nový slide. A vy vidíte, že si můžu prostě každý jednotlivý obrázek vždycky hezky vložit do své prezentace, potom si jej libovolně upravit a různé jednotlivé části toho modelu si sem přidat. Jo? Vždycky to, co jsem si vyfotil, tu jednotlivou část, tak ta se mi tam zobrazí. Takže akorát si potřebuju ten model vždycky zmenšit a vy vidíte, že tady vždycky vidíte jednotlivý model a potom, co konkrétně je na něm zdůrazněný. Takže vodní eroze a část břehová eroze. Teď ukazuju něco, to, co už znáte, to už asi neukazuju nic nového. Ups, tak. A znova jenom zopakuju, když na daný obrázek kliknu, tak, tak se tady potřebuji přihlásit do aplikace a daný model zobrazím. To přihlášení by to po mně mělo chtít jenom jednou. Zdůrazním možná ještě rozdíl mezi vlastně tím obrázkem a tím QR kódem. Jelikož ten QR kód generujete pod tím studentským přístupem, tak pro ten se vaši žáci a studenti, jak už jsem říkal, přihlašovat nemusí. A pokud s nimi sdílíte takhle ty celé obrázky, tak aby to otevřeli, tak potřebují mít login. Nicméně, když tohle používáte v PowerPointu, většinou to je prezentace, kterou prezentujete vy, takže tam to asi tolik potřeba není. A v tom Wordu to můžete dělat přes ty QR kódy, takže to je zase vyřešené, tam se oni přihlašovat nemusí. Tak to jenom, aby to mohlo bylo rozumět. Super, pojďme dál do aplikace. Pro ty z vás, kteří se mě ptali na možnosti využití virtuální reality, tak já teďka v zápětí ukážu jeden nový typ modelu. Možná vlastně teď mě napadá ještě jenom trošičku dopřipomenout, co tady máme za, co nám tady přibylo ještě za funkce v té scéně. Ten přístup pro studenty máte teďka k dispozici i tady, úplně hned na jedno kliknutí, takže nemusíte chodit do sdílet. Tady dole můžete ještě si to menu zmenšit, takže ne vždycky třeba, když už aplikaci dobře znáte, chcete mít ten panel takhle zvětšený. Můžete si třeba, pokud byste měli ve třídě žáky, kteří mají třeba problém se zrakovou výbavou, tak můžete zvětšit to písmo, případně ho zmenšit. Můžete měnit světelnost a tady zase tohle to znáte, můžete měnit, vlastně vypínat popisky těch jednotlivých modelů třeba pro účely zkoušení. Jo, takže tohle to jsme trošičku vypíchli, aby to nebylo tak schované v tom menu. Můžete si s tím takhle hrát, celá řada z vás vlastně využívá tyhle ty funkce právě pro procvičování, tak teď jsme to pro vás chtěli zvýraznit, aby to bylo dobře vidět. Tak, pojďme dál. Když jsem mluvil teda o té virtuální realitě, tak tu máme teďka celou řadu jako modelů nebo scén, které se skvěle hodí pro brýle, pro VR brýle, ale zároveň je můžete použít i s vašimi běžnými zařízeními. Jde o 360 stupňové zážitky, nebo vy to znáte možná jako virtuální prohlídky, virtuální výlety, jako virtual tour, virtual trips, 360 stupňová videa. Pod tímhletím označením jste se s tím mohli setkat. A jde v podstatě o úplně nový typ obsahu, který jsme v aplikaci představili. Jde o takovou naší testovací knihovnu. A tahle ta knihovna vám umožňuje prohlížet si 360 stupňová videa, jak už jsem říkal, ať už na vašem počítači, na mobilu, nebo na brýlích pro virtuální realitu. Tak, pojďme si zvolit některý z nich. Tak dejme tomu, dejme třeba ten vesmírný výzkum, sonda Cassini. Začíná odpočítávání. A vy takhle vidíte, že se můžete rozhlížet
tady v takovémhle 360 stupňovém zážitku. Moc doporučuju tohle to vždycky potom nazdílet studentům a zase třeba přes přístup pro studenty, pokud nemají přístup, takže znova takhle přes QR kód, který se naskenují mobilem, nebo všemi těmi dalšími možnostmi, které jsme si ukazovali. A zase slouží to jako skvělý úvod do nějaké hodiny nebo domácí úkol, aby si vaši žáci takhle sami mohli prozkoumat nějaké téma. Vy to teďka asi neslyšíte, ale je to obohacené výkladem a takovouhle infografikou, takže jde o prostě takový 5 až 10 minutový 360 stupňový zážitek nebo video, který si vaši studenti nebo žáci můžou sami prohlédnout nebo zažít. Když si nasadíte brýle pro virtuální realitu, tohle je Oculus Quest, tak v podstatě, když si tuhle tu aplikaci spustíte stejně tak ve webové verzi na těchto těch brýlích, tak to samozřejmě ten zážitek je ještě mnohem víc jako pohlcující. Můžete prostě zažít, jaké to je s brýlemi se skutečně ocnout na oběžné dráze Země, nebo Jupiteru, nebo Saturnu, nebo prostě tady na sondě Cassini, nebo Voyager, nebo na mezinárodní výzkumné stanici, nebo kdekoliv, co umožňují tyhle ty 360 stupňové zážitky. Budeme moc rádi, když nám na ně dáte zpětnou vazbu. Já jsem sice vlastně v tom e-mailu, který jsem vám psal, že vlastně tuto knihovnu můžete už teďka všichni vidět. Nicméně nakonec muselo dojít při aktualizaci aplikace ke změně a zatím tyhle ty zážitky jsou k dispozici na extra licenční klíč nebo promokód. To znamená, klidně my v průběhu tohoto webináře napište do chatu váš e-mail a my vám pošleme extra klíč, který vám tyto 360 stupňové zážitky odemkne, anebo mi prostě napište odpovědi na e-mail na pozvánku na webinář, respektive na přístup na webinář a já vám ten licenční klíč rád předám. Jo, za nějakou dobu bude tohleto automaticky dostupné ve vaší webové aplikaci, nebudete to muset vůbec nějakým žádným způsobem sami aktivovat, ale aktuálně konkrétně tento obsah zatím si musíte sami aktivovat. Teď je tam 17 takových zážitků, brzo tam přibědou další desítky, plánujeme vlastně každý měsíc přidat jednu desítku, tak, abyste ji mohli opět, jak už jsem říkal, používat na vašich zařízeních, na zařízeních vašich studentů a také na brýlích pro virtuální realitu. Tak, já se pokusím to teďka trošičku zrychlit, abych předal slovo taky našim dvěma hostkám. A pokusím se teda představit další část obsahu, kterou jsme do Korintu přidali. Kromě těch 360 stupňových zážitků jsme přidali také nové modely ve fyzice, biologii, chemii, geologii, tam obzvlášť a myslím, že také v lidském těle. A pojďme si ukázat několik příkladů toho obsahu v té geologii, respektive zeměpisu. Já mám obrovskou radost, že se nám podařilo teďka do Korintu přidat témata, které se týkají klimatických změn, které se týkají různých biomů, které se týkají různých nových jako geologických procesů. Do školních kurikulí se přidávají další témata, která se třeba klimatickým změnám, které se klimatických změn týkají. A zrovna třeba ta vodní eroze mi taky udělala obrovskou radost. Jo? Takže tady najdete změnu klimatu sopečnou aktivitou, oceánské proudy, roční období, různé typy biomů a tak dál, tak dál. To samé vlastně třeba ve fyzice mi třeba mě někdo upozorňoval na to, že se mu strašně líbil nanovlákenný respirátor, tak klidně se na něj pojďme podívat. Jo, tady je zrovna takový příklad u mladých sprayerů, kteří samozřejmě používají ty respirátory, když dělají grafity, takže tady taková ilustrační záběr. Ale když si zazoomujeme hlouběji, tak vidíme, jak vlastně ta nanovlákna vypadají, jo, v tom respirátoru. Takže tohle je zase další příklad toho, jakým způsobem v Korintu
znázorňujeme věci, které prostě nejsou běžným okem postřehnutelné. A opět, chcete tenhle ten obsah sdílet se studenty, kliknete na přístup pro studenty a jednoduše jim můžete nechat naskenovat přes tabuli nebo jim to přidat do příprav. A ten kompletní seznam toho obsahu jsem vám sdílel v mailu, takže si to můžete sami prošmejdit, jo, od elektronového mikroskopu přes další jako anatomické modely, přes prostě nové modely v chemii, jak už jsem říkal, zeměpis, je tam plus 50 nových modelů, možná jeden, který stojí obzvlášť za pozornost, je prase. A kromě toho, že mám pocit, že tam bylo dělení vepřového masa, taková zvláštnost, tak mám pocit, že měli také ještě prostě anatomii prasete, tak to musím ještě prozkoumat, proč to tam teďka nevidím. Jo, nicméně vlastně většina z těch knihoven by měla mít další vždycky pár nových modelů, řekl bych, na velmi vysoké úrovni, velmi vysoké kvalitě. To by bylo, co se týká nového obsahu. Další věc, kterou jsem zmiňoval, je možnost sdílení těch modelů na mobilní zařízení vašich studentů. A když jsem o tomhle mluvil, tak je třeba říct, že ty 3D modely jsou pro ty žáky teďka optimalizovány. To znamená, já teďka znova vypnu sdílení, abyste měli viděli. Když tady mám toho mravence, tak vy vidíte, že už nevidím takové pidi písmo, které odkazuje k různým částem toho modelu, ale mám to vlastně speciálně optimalizované na mobily. To znamená, vaši studenti, kteří jsou zvyklí pracovat prostě s aplikacemi, s četovacími službami a prostě jsou zvyklé na to používat ten mobil dnes a denně, tak už i ta aplikace je skutečně na ty mobily dobře optimalizovaná, ty modely vypadají mnohem líp, nejsou tak malé, není to písmo tak malý, takže skutečně už je ta aplikace nastavená tak, aby bylo mnohem jednodušší ji v té výuce i prostřednictvím těch mobilů využívat. A poslední věc, poslední funkce, kterou ještě chci vypíchnout a podělit se o ní, zase psal jsem to v mailu, ale dobrý to zmínit i teď. Aktuálně umožňujeme i hromadné registrace účtu na vaší, který vaše škola získala. To znamená, pokud prostě z časových důvodů samozřejmě ICT admini nechtějí registrovat každého studenta zvlášť, chtěli byste využít plný potenciál, pokud máte školní licenci až na těch 400 účtů, tak nemusí toto vaši studenti dělat zvlášť, nemusíte toto ani dělat vy pro vaše třídy, nemusí to dělat ani váš ICT admin, jako účet po účtu, ale můžete nás kontaktovat, zažádat o hromadnou registraci. My si od vás vyžádáme anonymní vlastně soubor e-mailů, podepíšeme s vámi smlouvu vlastně o možnosti sdílení těchto dat a my pro vás tady přímo v Korintu vytvoříme účty pro všechny adresy, o které zažádáte. V podstatě je to jednoduchý, takže pokud byste chtěli prostě pro vaše vybrané třídy zpřístupnit Korint tak, aby i vaši žáci měli své vlastní účty a nemuseli jste s nimi sdílet vždycky jenom ty studentské přístupy, které vždycky že poskytují dočasný přístup vždycky ke konkrétním modelům, tak nás můžete kontaktovat. Opět stačí mi odpovědět na můj e-mail s pozvánkou na tento webinář a já už vás propojím s kolegy a oni už to s vašimi ICT adminy můžou vyřešit. Tak, pokud byste se na cokoliv chtěli tady k tomu doptat, tak samozřejmě jsme k dispozici. Bude na to ještě v průběhu dnešního webináře čas. Tak.
A já teďka předávám slovo dvěma učitelkám, nejdříve Michaele Pulpánové ze základní školy náměstí Míru ve Vrchlabí a posléze také Monice Kopečkové z Ekogymnázia, aby se s námi podělili o to, jakým způsobem Korint využívají ve výuce a jakým způsobem využívají tyhle ty nové funkce ve webové aplikaci, tak abyste si mohli lépe představit, jak je lze prostě ve výuce použít. Tak, paní Pulpánová, slyšíme se, můžu vám předat slovo? Dobrý den, slyšíme se, vidíme Dobrý se. Den, slyšíme se, dokonce vás i vidíme, což je skvělý. Děkuju. Tak já jsem teda, dobrý den, zdravím všechny účastníky. Já jsem byla požádána, abych tak jakoby ve stručnosti ukázala, jakým způsobem používáme u nás ve škole Korint. Já už Korint používám více jak 3 roky, nejdřív v té offline verzi, teďko tedy díky distanční výuce jsem se naučila ho hodně používat v té online verzi a já to tvrdím od začátku, mě to vždycky šetří velké množství času, jak v přípravách, tak potom i při hodinách. Já vám tady ukážu vlastně, my jako škola jsme během distanční výuky přešli na Office 365, hlavně tedy na Teamsy a naučila jsem se hodně právě využívat Korint v souvislosti s poznámkovým blokem právě v těch Teamsech, kdy vlastně každý třídě jsem vytvořila poznámkový blok a do něj jsem pak vkládala všechno to, co vlastně jakoby jsme použili a mně se právě na tom líbí, jak to je všechno jakoby propojeno, takže vlastně proto tady mám třeba ten obrázek toho ledovce, kdy třeba na online hodině jsme si ukazovali ledovec, nějakým způsobem jsme si o něm povídali, potom ve Viboardu, tedy v té virtuální tabuli vlastně měli děti možnost si jakoby to všechno tam vytvořit, nějakým způsobem jsme se to dali dokupy a já jsem jim to potom vkládala právě do toho poznámkového bloku, takže bylo to, co viděli na hodině, s čím sami pracovali a potom měli možnost vlastně v tom poznámkovém bloku, v těch jejich poznámkách, kde potom měli i moji nějakou prezentaci, tak podle toho mohli si potom to připravit, udělat si svoje zápisky, nějakým způsobem si to zakreslit a když jsme třeba potom psali i nějaký test, tak vlastně viděli ten stejný obrázek, s kterým už jakoby pracovali na hodině, případně v rámci toho nějakého domácího úkolu. Další, jak jsem jakoby v té distanční výuce využívala Korint a všechny ty vymoženosti, tak bylo, když třeba právě třeba na přírodopise hodně jsme používali, že děti byly takový zvídaví, tak jsem právě jim hodně posílala třeba obrázky dopředu, kdy vlastně měli tady přes různé ty přístupy, jak teď ukazoval pan Bukáček, přes odkazy pro studenty a právě přes ty QR kódy, což jako děti docela baví a i přes normální obrázek, který se tady přes tenhle ten doplněk vlastně toho, teď je to ještě lifelike, ale je to vlastně ten Korint, tak přesto se to jednoduše vkládá do toho poznámkového bloku, tak oni potom měli třeba za úkol si to prohlédnout, ten obrázek, popřemýšlet si, udělat si nějaký krátký zápisek, co zjistili a pak zase opět na hodině jsme se o tom bavili a nějakým způsobem jsme to dávali dokupy. Tyhle ty poznatky jakoby z té distanční výuky teďko právě chci si přenést do teďko současné doby, kdy vlastně na hodinách samozřejmě využiju vždycky nejčastěji obrázek, teď zrovna jsme dneska dělali z šestáčky jakoby vesmír a bavili jsme se tam o galaxiích, tak prostě ukázat jim, že jak se s tím můžou pohýbat, děti u tabule se s tím prostě jakoby to točí, nějak si jako vysvětlujem třeba, kde hledají slunce, i když tady to teda není úplně moc dobře vidět, ale zkusili, identifikovali, že sluneční soustava a naše poloha je někde zde. Tak to jsou takové ty obrázky, které používám aktuálně v hodinách, ale právě ty poznámkové bloky z těch předmětů bych chtěla zachovat. A už jsem to právě využila letos v rámci opakování v 8. třídě, kdy v 7. se dělají vlastně stavba těla obratlovců a v 8. třídě teďko navazujeme savcemi, tak právě dostali za úkol, každý žák to má nahraný ve svých domácích úkolech, vlastně tyhle ty odkazy na pariby, ryby, takhle měli jsme plazy, obojživelníky, to se mi teď nechce načíst. A každé dítě vlastně si doma mělo připomenout nějakou tu základní stavbu, vypsat si, co je typické pro pariby, co pro ryby. A potom na hodině právě jsme ještě dávali dokupy vlastně takové ty typické znaky potom pro stavbu savců a dali jsme si to dokupy a pak jsme si udělali zápis. A tady už jsem teda využila právě
i když je to teda ještě přes aplikaci Lifelike, ale nově to začnu používat právě ten 3D Corinth, jak tedy ty odkazy, tak hlavně ty QR kódy. No a poslední, co teďko mám takovou jakoby na zítra právě připravenou, protože ty QR kódy děti baví a mám tady vlastně na tu sluneční soustavu budeme dělat, kdy jsem si připravila a jak už tady pan Bukáček ukazoval, kdy vlastně v aplikaci jsem si nahrála přes to tlačítko uložit ten QR kód a tady vidíte, že to je třeba právě to slunce a vložila jsem si to do Wordu. A tohle to potom vytisknu, rozstříhám, rozlepím, roznesu po třídě a právě využiju, máme tam nějaké tablety a děti mohou potom právě ve škole používat i mobilní telefony, tak budou dělat nějakou skupinovou práci, kdy si budou zjišťovat více informací, využijou právě to tlačítko, tadyhle ty poznámky a budou moct to porovnat i s učebnicí, jestli se třeba nedovědí něco víc a budou si tak jakoby tvořit takovou skupinovou práci pomocí právě těch QR kódů, které tady mám pro ně připraveny. Jinak tím, že jakoby je začátek roku, tak zatím toho ještě moc se nedá využít, ale určitě jsem ráda právě za ty novinky, které tady pan Bukáček ukazoval, hlavně do zeměpisu, takové ty biomy a takové ty klimatické věci, které se využijí i v přírodopise, i v zeměpise. Ode mě je to teda asi všechno, protože pan Bukáček říkal, že by to mělo být stručné, tak jestli to takto stačí, tak bych to teda ukončila a předala bych slovo další kolegyni, jestli je možný. Určitě, díky. Jestli to teda nebylo moc rychlý. Ne, bylo to úplně super. Myslím, že to takhle skvěle stačí. Já vlastně ještě, než předáme slovo paní Kopečkové z Ekogymnázia, tak jenom, aby to bylo 100% vlastně srozumitelné pro všechny sledující, tak bych se jenom vlastně vrátil k tomu, jakým způsobem vy jste vlastně generovala, nebo ještě bych vás chtěl poprosit, jestli byste shrnula, jakým způsobem vy jste vytvářela ty účty do toho poznámkového bloku a možná ještě, kde ten poznámkový blok najít. Tak to jsou dvě takové věci. První teda, že vy jste tam vlastně vygenerovala vždycky každý jednotlivý druh toho přístupu, že? Vy jste tam dala vlastně odkaz, vy jste tam dala obrázek a vy jste tam vždycky dala i ten QR kód a oni si to můžou otevřít libovolným způsobem. Já vlastně si to jakoby tadyhle, nevím, jestli to znáte, tak tadyhle jenom učitel, že si prostě člověk připraví svoji nějakou stránku a tím, že třeba tadyhle využiju třeba tady obrázek té galerie, tak nejdřív si dám teda třeba fotku, vytvořím si třeba obrázek, snímek bez pozadí. Ty jsou takový jakoby nejčastější, už se mi to tvoří. Tím, že to mám propojený s Office, tak se mi to tam zároveň ukládá. Můžu si právě tady dát i ten přidat do galerie, ten QR kód. A potom tadyhle vlastně přes v tom záložce domů je ten doplněk, tady když si kliknu na ten, teď ještě teda Lifelike, tak vlastně se mi to tady načte. Teď možná nevím, jestli je to vidět, vás tady mám v rohu, tak já si vás takhle někam posunu. Vidíme. Jo, takže tady když kliknu a dám Ctrl V, dobře jsem to dávala, tak se mi to sem vloží do té stránky. Ano, a vidíte, je tady vlastně vložená ta celá ta galaxie. Já si s tím můžu pracovat, můžu k tomu vložit i vlastně ten QR kód. Jo, je tam. Tak se můžu různě zmenšit, upravit, aby to ty děti měly prostě jakoby tak, jak potřebu. A pak tadyhle přes prostě nápověd, tadyhle v nápovědě je ta distribuce a já jim to pošlu každému dítěti do jejich jakoby toho sešitku, kde se jim to zobrazí jako třeba domácí úkol nebo něco takového. Prostě si to dám do té složky, do které potřebuji. To jsou jako poznámky, jako podklady k zápiskům, anebo třeba cíleně jako domácí úkol. A ještě na něco jste se ptal? Super, vy jste odpověděla najednou na obě dvě moje otázky. Vlastně ta první mířila, co dělat v aplikaci, aby tam vždycky měl hezký obrázek, QR kód a odkaz. To jste ukázala, takže vlastně půjdete do možnosti, to je jako na publikum samozřejmě, půjdete do možnosti jednak sdílení, kde vytvoříte přístup pro studenty a pak půjdete do zachytit a tam se vytvoříte obrázek a QR kód.
A vlastně druhá odpověď vaše byla, že vlastně používáte poznámkový blok v rámci Teamsu. A ono se jedná o ty z vás, kteří třeba používají aktivněji Microsoft 365 o OneNote, že jo? Ono to je v podstatě jako integrace OneNote v rámci Teamsu. A mně se hrozně líbí, že vy tam vlastně používáte i tu formu sdílení těch jednotlivých bloků jednotlivým studentům. Že vlastně skutečně vy můžete třeba i jako personalizovat tu instrukci tak, že pošlete každému studentovi třeba něco jiného podle prostě podle obtížnosti a tak dál. Ale to už je trošku pokročilejší, ale moc se mi líbí, že jste vlastně ukázala nějaký další jako způsob práce s přípravami. A že jste vlastně ukázala, že ten Corinth v té webové verzi není možné integrovat pouze do Wordu a PowerPointu, ale také vlastně do toho OneNoteu, do těch poznámkových bloků. Tak, no. Super, jako mě super. Opravdu šetří práci a ty děti to jakoby baví a opravdu s tím jako velmi dobře pracují. Já teda nevím, jestli mám štěstí na šikovný třídy, ale opravdu ty šestáci s tím jako opravdu pracovali perfektně a přijde mi, že prostě mají to všechno pokupě a vědí, kde to mají hledat. Takže za mě super. Možná, že i ta distanční výuka udělala svůj kus práce v tom, že se trošičku zvýšila ta gramotnost studentů při práci s podobnými pomůckami, ale třeba případně nám napište do komentářů účastníci webináře, jaká je vaše zkušenost, jestli se v tomhletom ty schopnosti práce s Teamsy a tak dál mezi vašimi žáky studenty zlepšila. Nicméně myslím, že paní Kopečková asi taky dá za pravdu, že v tomhletom ta pandemie představovala posun. Takže paní Pulponová, já vám moc děkuju, bylo to super a vyčerpávající a předávám teď slovo děkuju. Do Brna, do Ekogymnázia. Tak, krásné odpoledne i ode mě. A já bych na začátek asi chtěla říct, že převážně taky využívám PowerPoint a zejména teda tu offline verzi Corinthu, ale postupně se snažím přejít z PowerPointu na online prezentace, protože jsem objevila jednu super stránku. Já vám to hnedka nasdílím. Tak, sdílet, zaklikni se. Tak, vidíme můj prohlížeč, prosím. Už vidíme. Super. Děkuji. Tak, tady ta stránka jmenuje se to Genially a v podstatě jsou to online prezentace, které jsou zadarmo, samozřejmě dá se tam zaplatit, jsou tam nějaké věci, které jsou placené. Ale každopádně mě se tady ty online prezentace úplně super právě propojují, zejména s tím online Corinthem. A já jsem si pro vás připravila takovou krátkou nebo malou prezentaci na téma astronomie, kterým jsme vlastně loni končili s kvartány ve fyzice. A mám tady několik typů v podstatě toho stejného, co se dá udělat. Takže typicky, co se dá udělat s tím Corinthem online, tak je, že vezmu obrázek. Bude to teda všechno ukázáno na druhém Keplerově zákoně, takže kdo se orientujete trošku v oběhu planet, tak vydáme se do vesmíru. Takže toto je klasický obrázek, který není těžké v Corinthu vytvořit. Předpokládám, že to jste řešili už předtím, takže abych se neopakovala, tak jenom takto. A potom tady jsem zkoušela, a to bohužel teda ta online verze nenabízí, ale je to třeba super do biologie, že ten offline Corinth místo klasického obrázku nebo obrázku bez pozadí můžete ještě udělat omalovánku, což tady zrovna u toho druhého Keplerova zákona jako na dokreslení asi super, ale tady je třeba, abych teda ukázala, že to vypadá opravdu dobře, tak je tady lidské srdce. A ty omalovánky, ty se mě právě hodí zejména v biologii a možná bych ocenila, kdyby to bylo právě i v té online verzi, určitě by to bylo super. A co vám chci zejména ukázat, tak jsou takzvané iframey, kdy já v té online prezentaci mám vlastně nahraný výřez ze stránky toho Corinthu. Jo, s tím, že je to normálně interaktivní, tak jak jsme zvyklí v tom Corinthu, takže já si s tím můžu dělat, co chci. Jediné, co je možná pro žáky jednodušší, takže nemusí otvírat už žádný další odkaz, ale mají to všechno nahrané právě v té jedné prezentaci, nemusí už nic navíc otvírat, žádný odkaz, prostě funguje jim to všechno tak, jak má.
Jo, takže teď bych vám asi ukázala, jak tady ty iframey tvořit. Tak já tu prezentaci mám otevřenou tady v editoru a potřebuju na to stránku, buď stránku speciální, anebo teď si nejsem jistá, jestli tady to jde vytvořit. Tak jo, tady jde teda vytvořit ten QR kód, ale já chci vám to prvně ukázat s tím odkazem, kdy já skopíruji odkaz, tady tento, co mi to ukáže. Tak, dám si iframe generator, teď jsem se samozřejmě přeťukla. Tak, já používám hnedka tady ten první. Tady do tohoto rámečku vložím vlastně odkaz na tu animaci v Corintu, vygeneruji si a tady toto celé, tak mi vlastně dá tu mou simulaci v té prezentaci. Takže tady jsou zadaná všechna data, která je potřeba skopírovat, aby se mi teda udělal ten výřez. Tak zrovna tady u té online aplikace, tak je to, nahrává se to tady v té kolonce insert, říkám tady toto, PowerPoint tady toto vůbec nemá. Jo, takže já to spíš ukážu, proto to ukazuju tady na těch online aplikacích, nebo tady na té online prezentaci, kdy já vložím ten odkaz iframeový, dám insert a mně se to tady zobrazí. Načte se mi to, roztáhnu si to, tak a už to tam mám, můžu si to takto otestovat, jestli mi to funguje tak, jak má. Tuším, že teďko je toho docela hodně a vypadá to složitě, ale můžu říct, že zrovna tady ty online prezentace, já jsem strašně ráda, že jsem se je naučila a žáci to docela hojně využívají právě zejména ke studiu a jsou rádi, že nemusí otevírat něco dalšího. Takže pokud byste měli zájem, můžu potom klidně do chatu napsat, jak se ta stránka jmenuje a jak se třeba dostat k těm iframeům konkrétně, když mám nějaký ten odkaz. Můžu tam nazdílet odkazy na ten generátor, jak se to vytváří. Existují stránky, kde tady ten odkaz, co začíná tím iframe, tak kde už je to vytvořeno, to jsou například stránky NASA, ale právě tady z toho Corintu se to musí udělat, takže se teda skopíruje ten odkaz, vloží se to do generátoru a pak se to skopíruje. Tak, potom teda ještě další možnost je přes ty QR kódy, ale to už o tom kolegyně mluvila před chvíličkou, takže to bych asi nechala, to bych asi úplně neřešila, jinak samozřejmě ty QR kódy se dají vytvořit taky z toho odkazu v podstatě stejným principem, jak ty iframey. Já jsem jenom tady pro srovnání udělala vlastně kód vygenerovaný Corintem a tady je kód vygenerovaný právě zase přes nějaký obecný generátor s tím, že ty odkazy nebo ty QR kódy vypadají jinak, ale vedou na to stejné. Jestli chcete, tak můžete si klidně teď ty kódy načíst, pokud máte třeba po ruce telefon a tam na něm nějakou čtečku toho kódu, tak si to můžete klidně načíst a uvidíte vlastně, že vám to v telefonu hnedka se otevře, když se teda přihlásíte, tak se vám vlastně otevře ten druhý Keplerův zákon. A dá se to taky ovládat, ale říkám, pro mě je lepší a i pro ty žáky je takové jednodušší, snadnější, když jim to zrovna naběhne v tom výřezu. Tak a pak tu mám ještě pro vás jednu věc a sice říkala jsem si, že když už to mám tady tu prezentaci o astronomii a o souhvězdí, jenom takové rychlé příklady, tak kdo bude chtít, můžete, dala jsem vám tady vygenerovaný QR kód, nachystala jsem žákům takovou soutěž, kdo pozná nejvíc souhvězdí, je to na tom nahrané, takže pokud vy si to teďkom nahrajete na ten QR kód tak, a uložíte si třeba tu stránku, tak můžete potom tu hru využívat, jak je libo. No, takže jenom, abych to zhrnula, tak vlastně tady toto, co jsem vám ukázala, ty iframey, tak se dají
nedají se dělat teda v PowerPointu, na co možná většina je zvyklá, ale jsou na to super právě tady ty online prezentace, kdy, když já to tam nahraji, vytvoří se výřez a ten výřez je interaktivní, tak jako kdyby to bylo na té stránce toho Korintu. Neotvírá se už žádný odkaz navíc, všechno je to v tom a je teda na nás, jestli použijeme normální obrázek, jestli použijeme ten výstřižek, ten iframe, anebo teda jestli si to potom budou moci žáci otevřít přes ten QR kód, který jim vygeneruje ten Korint. Takže za mě by to bylo asi všechno. Chápu, že to bylo hodně rychlé, hodně informací, ale ono, abych vám to ukázala pořádně, tak by na to musel být asi větší prostor. Takže to by bylo asi ode mě všechno, jestli jsou nějaké dotazy. Děkuji moc, paní Kopečková. Myslím, že ta rychlost byla úplně v pohodě i kvůli tomu, že vlastně jednak tento webinář nahráváme a proto každý z vás, kdo se dneska dívá, se ke všemu může vrátit v vlastním čase a dle vlastních časových možností, to za prvé. A za druhé, rádi bychom potom tyhle ty ukázky zpracovali do nějakých jako metodik, které bychom třeba, pokud nám k tomu samozřejmě dáte souhlas, zveřejnili na naší stránce pro metodiky, kde vlastně ukazujeme inspirativní příklady z praxe jednotlivých učitelů. Paní Pulpánová tam má vlastně několik videí, jak používala Korint, ať už prostě s pomocí interaktivní tabule, ještě v začátcích Windows 10 verzí, pak dále také s Teamsy, jak používal Korint v kvízech a můžou tam klidně přibýt i tyhle ty příklady. Takže určitě ty záznamy z webinářů budeme rozesílat a každý se na to může podívat ve vlastním čase. Já jenom vlastně řeknu, že ten jednak teda díky moc, že jste ukázal vlastně něco nového vlastně s těmi iframy, jak vlastně nejenom přes obrázek v officech na kliknutí propojit přes obrázek a jeho a hypertext nebo odkaz pod ním s aplikací, ale jak přímo 3D model vložit do jakékoliv služby pomocí toho iframeu. V podstatě my jsme hledali řešení, jak tohle umožnit i v těch officech, aby to nefungovalo zase jenom jako odkaz do aplikace, ale aby to fungovalo jako přímo 3D model. Bohužel Microsoft 365 vlastně zatím tuhleto funkci nepodporuje. My jsme byli připraveni to integrovat, ale třeba v budoucnu někdy s nějakou novější verzí, tak jenom budeme optimisti, ale samozřejmě jsou i jiná řešení. Takže děkuji moc i vám. Tak děkuji. Za super ukázku. Věřím, že to bylo inspirativní i pro všechny diváky. A já už pomalu budu směřovat do finále. Jednak se pokusím o super rychlé shrnutí toho, co jsme dnes měli možnost vidět a těch novinek, které potkáte teďka aktuálně v aplikaci. A jednak se také podíváme na možnosti licencování, kde dám krátce slovo svému kolegovi Jarkovi Jordánovi, který nám ukáže vlastně, jak ta aplikace funguje, jak ji lze pořídit. Tak, teď super rychlé shrnutí. A můžete se samozřejmě potom doptat, cokoliv z toho vám ukážu ještě jednou, pokud budete mít zájem. Ta webová verze aplikace se dočkala nového designu, kdy vlastně zbližujeme webovou a desktop verzi. Samozřejmě ta webová verze vždycky bude mít funkce, které prostě využívají možnosti online připojení navíc. Tam ta webová verze vždycky bude o něco napřed a i proto jsme si ukazovali teďka především tu webovou aplikaci. Ten nový design zahrnuje nové možnosti sdílení studentského přístupu, takže jsme si ukázali, že můžete ten studentský přístup bez nutnosti přihlášení, bez toho, aniž by se vaši studenti museli přihlásit do Teamsu, do Google Classroom a také prostřednictvím těch QR kódů. A můžete ty QR kódy vlastně vložit i do svých vlastních příprav, jo, ať už v textu, v tištěné verzi nebo digitálně. Přidali jsme 50 nových 3D modelů, deep zoomů a nějakých 17 nových 360 stupňových zážitků.
který můžete využít, ať už na vašich brýlích pro VR, ne každý to na škole má, ale pokud byste přemýšleli nad využitím virtuálních brýlí, tak samozřejmě tady je skvělá možnost, tak samozřejmě i na těch mobilech. Znova zopakuji, že máte možnost hromadné registrace účtu, pokud prostě máte licenci školní, tak to se vztahuje až na 400 účtů, takže pokud máte větší množství učitelů, kteří by aplikaci chtěli využít ve webu, umíme to aktivovat hromadně. To samé platí i pro vaše žáky, respektive studenty. Optimalizovali jsme aplikaci pro mobilní zařízení, to jsme dneska měli možnost skvěle vidět vlastně na těch QR kódech, kdy jsme si ukazovali ty 3D modely, ať už přes ten iframe, ať už přes ty QR kódy vlastně i v mobilu, takže to se určitě bude hodit pro vaše studenty, žáky. Umíme filtrovat obsah dle jednotlivých stupňů. Pokud jsou tu ti z vás, kteří používají pouze desktopovou verzi, zkráceně offline, protože ten obsah můžete si prohlížet i pokud nejste připojeni k internetu, tak umíme nabídnout také takový upgrade předplatné, který vám umožňuje sdílet ty studentské přístupy i z té offline verze. Takže pokud by někdo z vás o tohle měl zájem, také nás můžete kontaktovat, ale obecně je vždycky nejlepší mít celou kompletní webovou verzi, protože máte prostě plný potenciál té aplikace na dosah. Zopakuju, že ty věci, co jsme si dneska ukazovali, budou také v učebních materiálech, které najdete v sekci Moje knihovna, kde prostě můžete najít návody, webináře, tipy a triky na online výuku a tak dál. Pro velkou část vás to už asi není novinka, jenom to říkám, protože tam prostě přidáváme postupně další obsah. A máme teda taky novinky v ceníku a licencování té aplikace. Já teda se zeptám, jestli máme k dispozici taky kolegu Jarka, aby nám ukázal, aby nám něco řekl o možnosti licencování. Ano, slyšíme se, dobrý den. Super, Jarku, vítám tě. Takže u mikrofonu je Jarek Jordán, kterýho část z vás asi bude znát, který se v našem týmu stará spíš o obchodní záležitosti. Ještě než mu předám slovo, tak vy vidíte, pořád sdílím obrazovku, že jsem na nové sekci na naší stránce Cení. Takže na naší stránce už se normálně můžete podívat, jaký možnosti licencování na školu nabízíme, a nechám Jarka, aby nám to krátce představil. Super, tak jo, děkuji moc, Martine, já budu stručný. Já se tady na úvod ještě představím, mé jméno je tady Jaroslav Jordán, jak zmínil Martin Bukáček, jsem z obchodního oddělení a často se vlastně setkáváme s tím, že nás potenciální i vlastně současní zákazníci se ptají vlastně na ceník a na cenotvorbu, tak nyní je, jak říkal Martin, ceník dispozici na webových stránkách, ale určitě je fajn, ať to tady i zazní přímo od nás nebo ode mě. Nyní je možné zakoupit online, ale i online variantu. Uvědomuje si potřebu škol využít online variantu s připojením na internet a zároveň chceme stále nabídnout offline variantu, která je užitečná pro školy, které chtějí využívat naši vzdělávací pomůcku na stolních počítačích s Windows 10 nebo na laptopech. Kory nabízíme formou školní licence s možností registrace a instalace až na 400 zařízení. Cena na jeden rok je 21 900, jak tady máte uvedeno. Dál nabízíme i vlastně licenci na 5 let za cenu 88 900 korun. A dále nabízíme školní doživotní licenci za cenu 110 900. Tam vlastně oproti těm ostatním zmíněných, tak za těch 110 900 máte k dispozici offline řešení, u těch zbývajících si můžete vlastně vybrat a nakombinovat tu online i offline verzi. Tak to je to asi za mě v rámci toho všechno, kdyby vás v rámci toho cokoliv vlastně zajímalo, tak se určitě nám ozvěte. Případně vám pošlu tady do chatu na mě e-mail a telefon, tak se určitě neváhejte se mnou spojit.
Díky moc, Jarku. Tohle tady zaznělo především proto, že prostě řada z vás nás zná primárně jako poskytovatele offline licencí a desktopových aplikací. A my už dneska prostě jsme velmi flexibilní, umíme školám nabídnout prostě kombinaci těchto řešení. Můžete, jak už tady padlo, si zvolit, jestli chcete offline nebo online řešení, respektive webovou aplikaci, kombinaci s desktopovým řešením, který se nemusí spoléhat na webovou infrastrukturu. Někdy slyšíme od vás prostě, že to připojení na škole není úplně ideální. V takovém případě můžete ty 3D modely otevřít prostě z desktopové aplikace. Nicméně ty možnosti sdílení a určitá flexibilita, která se spoléhá na webové připojení a jeden účet, který můžete použít napříč různými zařízeními, u té webové verze je skutečně nespochybnitelná. Tak, tohle to zrovna byla také odpověď na jednu z otázek, která tady padla. Jinými slovy, jaké jsou možnosti licencování, jaký je případně ceník. A já se teda podívám, jaké tady byly další otázky v chatu. A než se podívám na nějaký další, než nějakou otázku najdu, tak klidně dám ještě prostor tady do pléna, jestli by se někdo chtěl zeptat na cokoliv. Tak já se rovnou, dobře, zatím nic, já tady mám otázku od paní Beaty Brestenské, která se ptá na to, jestli bych mohl znova ukázat, jak aktivovat to propojení mezi aplikací Corent a Office 365. Tak, není problém, a tak tady vás vidíme. Dobrý den. To jsme, my jsme dostali od vás licencie, som požiadal, že chcem robiť taký výskum práve že online. Mali sme offline, ja mám skúsenosti z offline a teraz som si to inštalovala a mám tam problém vygenerovať kód. Nejak mi to robí problém, už je to nainštalované, ale nechce mi to dať ten kód. Môžete mi tam pomôcť? Určite. Poďme sa na to podívať. Ja si nazdílim obrazovku. A vrátime sa zpátky. Som zpátky ve webu, tak. Vydržilo mi přihlášení, tak já se znova přihlásím a pojďme se na to podívat. Vy máte několik způsobů, pro ty z vás, kdo to ještě nikdy nedělali, vy máte několik způsobů, jak si to propojení s Office aktivovat. Můžete to udělat prostřednictvím tady toho odzubeného kolečka, který vám poskytuje možnosti nastavení a tady máte sekci propojit s Office. Případně to můžete udělat vždycky z jednotlivého 3D modelu. Pokud jste to ještě neudělali, tak tam taky vždycky uvidíte v těch možnostech zachycení nebo vyfocení toho obrázku možnosti propojit Office. Tak, tady vidím propojit Office a tady už vidím přesně ten kód, který po vás ten Office 365 požaduje, což je speciální kód z doplňku. Já nicméně možná pro ostatní jenom krátce zesumarizuju, jak se to vlastně dělá. Já to propojení teďka zruším a ukážu vám, jak tohleto můžete sami udělat v několika krocích. Je to strašně jednoduchý. Kliknu na krok číslo 1, to znamená instalování toho doplňku do Officeu. A co mi se tady zobrazuje v angličtině, tak já to chci v češtině. Tak, instalace Office doplňku. Kliknu na online verzi Officeu, což je to, co bych teďka chtěl. Tak, dostanu se na stránku Microsoftu, a ze které si potřebuju ten doplněk jako kdyby stáhnout. Ve skutečnosti se to úplně nestahuje, spíš se to jako aktivuje v těch Officech. Kliknu na získání, odkliknu tady vlastně jenom nějaký souhlas Microsoftu, a tím to je v podstatě hotové. Ten doplněk už je v mým PowerPointu, Wordu a v případě té online verze těch Office 365 také ve OneNote. To je vlastně ten poznámkový blok, který ukazovala paní Pulpánová. Já teďka tu můžu otevřít ten Word a PowerPoint, kde se mi buď zobrazí jako kdyby takový uživatelský návod, jak to použít, ale klidně můžu už rovnou jít do své PowerPointové prezentace. Já jsem to přeskočil. A v tom kroku 2 si ten doplněk najdu. To znamená, kliknu na Home
nebo domů a najdu si v případě té webové verze Lifelike Screenshots. To je to, co jsem tam teďka nainstaloval. Kliknu na to a jestliže jsem vlastně zrušil to propojení, tak to potřebuji teďka udělat znova. Takže já jsem nejdřív nainstaloval ten doplněk do Officeu. To byl krok jedna. Kroku dvě to po mně chce ten kód doplňku. Na to se mě teďka ptáte, že? A já vám ho teďka ukážu, kde ho získat. Takže já jdu zpátky do aplikace. Tak, já jsem to nainstaloval, krok jedna, krok dva. Vygeneruju ten kód, takže kliknu na vygenerovat. A ta aplikace Corinth mi vytvoří úplně unikátní kód, pozor, nezaměňovat s licenčním klíčem, který si tady kliknutím na tohleto tlačítko skopíruju. A ve svém PowerPointu jej vložím. Kliknu na propojit. A jak víte, vidíte znova, tady vidím ty obrázky, které jsem si vyfotil. Jo? To znamená, vy tohle vždycky děláte v té webové aplikaci pod tím konkrétním uživatelským účtem. Tam kliknete na instalovat, vám to nainstaluje ten doplněk sem do PowerPointu, ten si najdete pod domů a tady vlastně, když si kliknete na ten doplněk, tak tady to po vás bude chtít ten speciální kód a jak už jsem ukazoval, tady si ho skopírujete. To je vlastně krok 3. Jo? Pokud třeba byste s tím potřebovali pomoc, tak zkuste ten uživatelský manuál u nás na stránce. Mě to teda teďka dostalo ještě do Lifelike, ale vy si to můžete, když by teda nemělo, ale vy si můžete přímo i na našich stránkách pod aplikace Corinth a instalace najít různé možnosti. Tady nás zajímá hlavně propojení aplikace s Office. A tady teďka jsou různé věci, které vy můžete nainstalovat. Propojení s Office, instalace doplňku, pak je to uživatelský manuál. Je tady možnost nasazení pro vaše IT adminy, kteří to můžou potenciálně udělat i hromadně na další účty na vaší škole, třeba vašim kolegům najednou. Pak je tady vlastně možnost i jako propojení s tím Teamsy, což jsme dneska taky ukazovali. Jo, takže vy tady máte prostě takový manuál, který vás provede krok po kroku, ale primárně jsou to prostě 3 jednotlivé kroky. Teď to znova zruším. První je instalace toho doplňku do Officeu, druhý krok je vygenerování toho kódu, který aktivujete ve svém PowerPointu a třetí krok je prostě jeho skopírování do toho PowerPointu. Tak, snad jsem vám zodpověděl, pokud by třeba to nebylo jasné, tak já vám ještě můžu nazdílet, když už jsme tu, tak já vám nazdílím. Já vám nazdílím ten odkaz sem do chatu a můžete si to projít krok po kroku. Tak, snad jsem zodpověděl na otázku. Nemáte vůbec zač. Podívám se. Inštalovať priamo vo Worde v PowerPointe, že som si dá ako nainštalovať apku a tam odo mňa žiadal, ale ma už nepustilo. Potom žiadal vygenerovať ten kód. Ja som nešla touto cestou cez Corinth, ale ja som priamo v PowerPointe dala, že stiahnite si ďalší doplnok. A stiahla som si Corinth, a tam mi robil problém, že nevidel som sa dostať vygenerovaniu toho kľúča, už teraz viem. Jasně, jasně. Tam potom je třeba ještě myslet na to, jakou verzi té aplikace chcete používat, protože díky tomu, že tady máme vlastně doteď jsme používali jako 2 značky, jedna Corinth pro tu desktopovou verzi a jedna Lifelike pro tu webovou verzi, tak vlastně když jste používali desktopovou verzi, tak jste si stahovali Corinth, když jste používali webovou verzi, tak jste si stahovali Lifelike Screenshots. Jo? Corinth Screenshots, Lifelike Screenshots. Tak tam věřím, že tam může docházet ke zmatení, že máte třeba webovou verzi Corinthu, ale stahujete doplněk pro desktopovou verzi. Možná mohlo dojít ke zmatení i na této straně. Jasně. Já spolu toho návodu. Děkujem. Tak snad jsem pomohl, ale vidím, že vám to funguje, tak to jsem moc rád. Tak, paní Šmolková se teda ptala na ty Teamsy a na licenci k aplikaci, tak doufám, že
tu otázku k licenci jsme zodpověděli. A co se týče propojení s Teamsy, tak to jsme ukazovali. To se dělá přímo z aplikace. My máme ještě jeden doplněk přímo pro Teamsy, ale na to už asi teďka nebude čas. Já si myslím, že mnohem praktičtější pro vás je prostě sdílet ten obsah přímo z aplikace do vašich Teamsů. Na to nepotřebujete žádný zvláštní doplněk. Tam vám stačí prostě jenom kliknout na sdílet a pak už buď kopírovat ten odkaz, anebo sdílet studentský přístup do Teamsu. Tak, otázka ještě na získání certifikátu z webináře. My jsme tohleto tedy párkrát dělali, nicméně na tyhle ty updateové webináře, který s vámi sdílí novinky, certifikáty aktuálně neposkytujeme. Poskytujeme samozřejmě certifikáty na akreditovaná školení, který nabízíme pro školení na vašich školách v rámci DVPP, takže pokud byste měli od něco takového zájem, kontaktujte nás, můžeme vás zahrnout do nějakých takovýchto školení, buď online nebo prezenčně. Tam samozřejmě v rámci těch 4- nebo 8-hodinových školení DVPP certifikáty poskytujeme. Jo, tam už to samozřejmě není jenom o Korintu, ale tam už to je o jako kdyby více aktivizaci studentů pomocí různých pomůcek, samozřejmě také Korintem. A řekl bych, že už to je jako kdyby komplexnější průprava a školení na to, jak motivovat vaše žáky a studenty pro výuku náročnějších předmětů. A ukazujeme tam i takové věci, jako jsme dnes viděli od paní Pulpánové a paní Kopečkové. Tak, zdá se, že program pro dnešní den, pro dnešní webinář jsme vyčerpali. Já se s vámi tím pádem loučím. Ještě vám tady nazdílím své telefonní číslo a ještě jednou svůj e-mail, kdyby se mi kdokoliv chtěl ozvat s jakoukoliv prosbou nebo jste si cokoliv chtěli připomenout. A samozřejmě e-mail ode mě máte s přístupem na tento webinář, takže není snad problém to případně ve vaší e-mailové schránce dohledat. A pokud by kdokoliv chtěl se připojit i zítra na další webinář, budeme v podstatě ukazovat téměř totožné věci, až na to, že budeme mít místo paní Moniky Kopečkové z gymnázia jako hostku Juliu Janošíkovou z Malaciek ze Slovenska, která nám bude ukazovat, jak používat desktopovou verzi aplikace, to znamená tu offline. Paní Janošíková dělá s tou aplikací taky úžasné věci, takže věřím, že to bude cenná inspirace. Takže pokud budete mít čas, tak zítra tentokrát od 5 do 6. Dá se počítat s nějakou extra rezervou na vaše otázky, tak se samozřejmě přihlašte. V e-mailu ode mě máte odkazy na oba dva webináře, ať už ten dnešní, tak samozřejmě i ten zítřejší.